Thank you.
Po tom malém kruháčku. Thank you.
zákaz vjezdu, tak nic, mám tam. Já to otočím. Jo, otoč to, jenom otočím. Jenom olivu. Jo, takže to je úplně jinak, než mělo být, takže záchranky jsou před náma. Takže zastavit za policajtama. Jo, zastav za nima. Říkal o těch prostých slovech. Si to vypípáš. Tam bude zůstávat koordinátor pro ustavení vozidel, tak pouze náma. Já je to rozuměl. A to je první, to je první. Jaký komunici neuděláš? Jo. Okay, to je mašinka, takže jdem. Au! Máme. Tři deska, jestli máte desku, vidím, že jste desku. Tak jo. To je pro desku.
To je červená. K dispozici, jaký máme auta. Vím radši tu desku rovněž. Hej! Tohle je lepší. Já vím si tohle. Kuba, hej! Ti už není potřeba, oni jdou všichni za mnou, vole. Není potřeba, tak si jdem stoupnout tam lidi. Tam lidi skáne k tomu skromaštěště a tam jdem záležit. Tak musíme očekovat našeho stříka. Jsou pryč. Práva projete zástavu v cítě skupina z autobusu, vyjednáváme pod první osobu ven, čijem. Když si stoupni se tam, kde by, a hlavně, aby nikdo nevolešel. Tak prajdo. No, jo. Jsem blahý. Já jsem to nepotřeboval. Tak pojďme takhle blíž, abyste nás všichni slyšeli, tak já jdu tady takhle prostředka. Nebudeme teďka to povolují, to, že nebudeme dělat končit pozor a takovýhle věci. Cvičení máme za sebou, já jsem moc rád, že se to povedlo, že po dlouhé době jsme se nějakým způsobem sešli zase u takového většího cvičení složek IZT. Samozřejmě jsme to hodnotili a těch hodnotitelů tady bylo víc, takže jsme se motali mezi váma. Určitě jsme tam přišli na plno věcí, které jsou potřeba zlepšovat. V tuhle tu chvíli my to teďka vyhodnocovat
nebudeme tady si, protože to vyhodnotíme tak, že si dáme my jako šéfové těch složek nějaký čas na to sepsání těch chyb i těch pozitiv, co tam bylo, aby jsme udělali vyhodnocení a plánuju, aby jsme se sešli jak ty cvičící složky, tak nebo aspoň část těch cvičících, aby jsme si dokázali říct veškeré ty věci, které u tohohle cvičení se povedly a které se nepovedly. Takže aby jsme si to vyříkali a aby jsme pro případ toho, když se nám tady u nás na našem územním odboru stane právě takováhle mimořádná událost, tak aby jsme na to byli připraveni. Moc dobře víte, že jsme řešili tady prášku vlaku, měli jsme tady autobusy, měli jsme tady pády letadel, takže jako ani nám územnímu odboru Kolínce tyhle ty mimořádné události nevyhýbají a je potřeba, aby jsme na to byli 100% připravení. A sami víte, že ten prvotní příjezd i k tomuhle tomu cvičení je takový hektický a že vám v tom autobusu bouchá na sklo 20 lidí, tak je to nepříjemný a vy musíte o tom ještě teda řešit, co, jak jim pomoct a jak jim pomáhat. Takže za mě moc děkuju, že jsme to dokázali tohleto uskutečnit a vyhodnocení určitě všichni dostali. Na policii. Já jen za policii jsem rád, že to cvičení se uskutečnilo, protože my jsme se k tomu nedostali. Řekli, že to bylo jedno z největších cvičení, de facto tady, který máme. A musím říct, že skutečně je v úzovkách radost na vás pohledět. Skutečně tak, jak funguje ten systém IZS, tak člověk na to může být skutečně hrdý. Vím, že když přijete na to místo, že prostě ta situace je tady adrenalin, byť je to cvičení, tak prostě bylo vidět, že prostě šli jste do toho nasazení, adrenalin taky pracoval. A musím říct, že i ten pohled, který byl z hůry tady, tak a že to máme vlastně my před sebou, tak jak říká Dalibor, tak někdy nějaké niance tam jsou, ale skutečně to není, nejsou to žádný de facto úplně jako zásadní chyby, nechceme to teď tady vyhodnocovat. Ale musím říct, že skutečně jsme se k tomu profesionálně postavili a můžu říct, že jsem i hrdý na to, jak nám tady IZS jako takovej funguje. Já jsem rád za každého, kdo přišel ze svého volna a překonal ten strach se mít, protože když pak to hromadné neštěstí opravdu nastane, tak je to výhodný zkušenost, který se odnesete tady moc. Takže děkuji všem. Tak, vedoucí cvičení. Já bych chtěl všem poděkovat, kteří se toho zúčastnili. Myslím si, že měli jste možnost si vyzkoušet to, s čím běžně nepřijdete do styku a je to zkušenost, jak už tady bylo řečeno, a všem děkuju za snahu a účast. Děkuji. Já teďka, co se týče těch technických záležitostí, teď samozřejmě už všem složkám je povoleno odjet na své základny a být připravený na standardní výjezd, který je ostrý nebo který by mohl být ostrý. A co se týče stanice Čáry a stanice Kolín, tak to tady samozřejmě musíme ještě ten týden sklidit. Takže tady zůstaneme a začneme to uklízet, aby se to tady dalo zase zprovoznit a zprůjezdnit. Policii bych jenom poprosil, aby nám ještě tady podržel na ty vysky, které tam stojí a my jim řekneme, že už se to může prostě zaustřelit. Jo. Zranění máme nějaký někdo cvičící? Nemá nikdo nic? Nějaká psychická újma? Bude mít velitel zásahu. Dobrý. Tak jo, tak já vám všem děkuji a vel rozchod. Jednotky pozor, rozchod.